V Rohově se uskutečnil adventní koncert. Hosté usedli do pomyslného hlediště v prostorách sálu obecního domu, aby si vychutnali koncert, v něm se představili žáci ze základní umělecké školy z Kravař. Připravili jsme ho ve spolupráci se základní uměleckou školou v Kravařích, ve spolupráci s panem ředitelem Marečkem. Úvodních slov se ujal starosta obce, popřál všem krásné kulturní zážitky a také klidné Vánoce. Následně byla představena vystupující základní umělecká škola. Pódium pak již patřilo mladým hudebníkům. V programu se představily mnohé hudební nástroje a také vybrané skladby. Chceme tím víceméně se připravit na nastávající nejdůležitější svátky v roce. Teď, kdy prožíváme advent, ale čekáme na ty vysněné Vánoce, na ty nejkrásnější svátky. Takže jsme chtěli našim občanům připravit takový kulturní duchovní zážitek. Hudební koncert v sobě ukrýval známé i méně známé skladby, nechyběly ani lidové vánoční koledy. Já jsem opravdu rád, že se podařilo najít termín hodně složitě, který je vlastně dnes, a budeme se moc těšit na vystoupení všech žáků, kteří dnes dorazili do Rohova a v našem sále našim divákům vystoupí. Během koncertu mohli hosté zapomenout na každodenní stres a předvánoční zhon, na chvíli se zastavit a sklidnit, případně i rozjímat. Chtěl bych samozřejmě taky moc poděkovat všem, jednak žákům, hudebníkům a taky panu řediteli Marečkovi, že nám vyšel vstříc a že jsme společně dovedli tento koncert uspořádat. Z Rohova Radana Doležilová.